České republice žádné bezprostřední nebezpečí nehrozí. Naši občané mohou zůstat v klidu. Česká vláda a celý demokratický svět stojí za svobodnou Ukrajinou, za jejím bojem. My jsme součástí Severoatlantické aliance, to je to, co nás chrání. Zárukou je kolektivní bezpečnost, na které se podílí naše výborná armáda, a proto naši občané mohou mít jistotu, že naše země je v bezpečí. Vážení občané České republiky, zlu se nesmí ustupovat. Ukrajina má plnou podporu naší vlády. Nechceme, aby si další země prožívala nám dobře známou mnichovskou zradu v roce 1938, maďarský rok 1956, československý rok 1968, gruzínský rok 2008, anektování Krymu v roce 2014 či bezprecedentní vojenskou invazi na Ukrajinu ze strany bandity Putina právě teď. Vojáci a vojákyně, stále doufám, že se krize na východě Evropy vyřeší diplomatickou cestou a že vás nebudeme muset vysílat bránit to, co je nám všem tak blízké, geograficky i lidsky. Vím, že vy jste připraveni, přesto budu do poslední chvíle bojovat za mírová řešení a nebudu lehkomyslně troubit do útoku. Válka je vždycky bolest, krev a dlouhé roky utrpení. Vím to od svých předků, kteří si ji prožili v její nejhorší možné podobě. Jako vaše ministryně jsem připravená k těžkým rozhodnutím. Bohužel všichni tušíme, že bezpečnější svět opravdu nebude a že toho máme před sebou opravdu hodně. Máme teď jedinečnou šanci armádu konečně modernizovat. Udělám proto všechno. Já věřím vám, věřte prosím i vy mně. Děkuji za vaši službu České republice. Jsme NATO. Jsme největší vojenská síla na světě, která je jednotná jako nikdy dřív. Budeme bránit naše spojence a každý metr našeho území. My vojáci jsme připraveni čelit každému nebezpečí. Máme špičkový výcvik, nebojíme se nikoho. Vojáci, díky za to.